Takže čo jsme na Hacker One? No a já vás vítám u toho dalšího videa. V tady tom videu si nebudeme rozbírat něco okolo Call of Duty nebo her a tak dále. Tady to tématový video bude takový jiný, který se prostě nebude týkat Call of Duty. Jako jste u mě byli zvyklí z dob Black Ops 2, kde jsem třeba dělal tématový video o hudbě, tématový video o internetu a takovýhle prostě jiný témata, než je Call of Duty. No a na pozadí máte právě gameplay z Black Ops 2 z toho důvodu, že když jsem tyhle ty videa dělal, tak právě jsem hodně točil Black Ops 2, no prostě byla éra Black Ops 2. Takže z toho důvodu prostě na pozadí máte gameplay z Black Ops 2, aby to bylo takový symbolický, aby jsme to trošku připomenuli. No a tady v tom videu se budeme bavit o hudbě. Lidi, kteří už mě sledují delší dobu, tak asi ví, že už jsem tenhle video o hudbě dělal, což to je sice pravda, ale tady to řekneme tak trošku jinak. V tamtom videu jsem říkal, proč jsou populární písničky, které jsou populární, jako byl tenkrát Gangnam Style a tak dále a tak dále. No a tady v tom videu se spíš budu bavit o interpretech, než o samotných písničkách. Jako příklad uvedu dva interprety, prvním je Johnny Macheta, no a druhý je Ben Cristovalo. Ani jeden z těch interpretů mě nějak nevadí. No dobře, Johnny Macheta mi vadí, ale trošku úplně z jiného důvodu než všem ostatním. Johnny Macheta mi vadí z toho důvodu, že on o sobě říká, že dělá rap. Přitom to, co on dělá, s rapem už zas tak tolik společného nemá. Maximálně to, že se to sotva tak nějak jako rýmuje. A to je asi tak všechno. Johnny Macheta spíš dělá takovej disco pop shit, který prostě s rapem opravdu nic společného nemá. No a pak je tu Ben Cristovalo, který mi upřímně vůbec nevadí, kterýho já třeba si občas poslechnu, jen z toho důvodu, že prostě zase tam má třeba písničku, kde se 20krát opakuje jedna věc a je to melodický, je to rytmický, má to takový ten party shit, jakoby nádech, takže to je takový v pohodě. Ben Cristovalo mi nevadí z toho důvodu, že on v podstatě dělá podobnou muziku, jako dělá Johnny Macheta. Tím rozdílem, že Ben Cristovalo tu muziku dělá líp a kvalitnějc než Johnny Macheta. Takže proto já s Benem žádný problém nemám. Ben Cristovalo mi nevadí. Některé písničky jsou od něj dobrý, taky neříkám, že je úplně nějaký skvělý extra interpret. Abyste mě zase nepochopili špatně, mně nejde o to, že ten, kdo prostě nedělá rap, tak nemá dobrou muziku. To neříkám, já jsem schopný poslouchat opravdu cokoliv. Od Limp Bizkitu, po dubstep, i český rap, v podstatě opravdu poslouchám cokoliv, ale to, co se mi líbí, to, co je kvalitně prostě udělaný, poslouchám kvalitní muziku, která se mi líbí. Takže opravdu nemám problém s tím poslouchat Bena nebo i Johnnyho Machetu, kdyby nějakou tu kvalitní hudbu měl. Problém s tím vážně nemám, jen je problém, že Johnny Macheta tu kvalitní muziku jaksi moc nedělá. A za prvý, co mi nejvíc vadí, je to, že on svou muziku pojmenovává rap, přitom s rapem to nemá nic společného, což Ben Cristovalo naštěstí nedělá, a navíc ještě tu muziku dělá líp než Johnny Macheta. Takže abyste mě pochopili tak nějak trochu správně. Smysl tady toho videa je ten, že lidi, sakra, poslouchejte to, co sami chcete a to, co se vám líbí. Pochopitelně dělte si svoje vlastní názory a ne podle toho, že tak tady ta písnička se mi asi jako líbí, tak je prostě nejlepší a přesto už prostě nejde vlak. Ne. Právě byste si teoreticky měli o těch věcech zjišťovat něco, tudíž pokud se vám nějaká písnička líbí, jít za tím zdrojem, zjišťovat si o tom pár věcí, abyste potom mohli nějak argumentovat, proč se vám zrovna tady ta písnička líbí. Bylo by to celkem fajn. A další smysl tady toho videa byl ten, že nemám rád, že lidi pojmenovávají věci tak, jak nejsou. Tudíž, že Johnny Macheta dělá rap, když ho nedělá, a že někdo komentuje, upozorňuje, komentuje videa, když do nich jenom mluví, jako někteří youtubeři. Takže to je asi tak nějak všechno z tady toho videa, pokud uvidím, že u tady toho videa bude nějaká větší odezva, tak budu v této sérii v úzovkách pokračovat a bude i další video z nějakého jiného tématu, než je Call of Duty. No a pokud ne, tak prostě ne. Já doufám, že se vám tady to video tak nějak líbilo a tak dále. Prostě užijte si zbytek dne, mějte se hezky a zatím čus.